Matouš 7, 13, 14. Scházejte těsnou branou. Jsou někteří lidé mluví o světle, nebo o tom, že se vznášeli ve vzduchu, nebo že cítili teplo a lásku, ale já jsem nic toho necítil. Místo toho jsem pocítil nevyslovitelný děs a hrůzu. Když jsem přišel k sobě, tak doktor mi doslova řekl, že mi stály vlasy na hlavě. I bylo to něco neuvěřitelného, když jsem zjistil, že existuje život po životě. Každého dne jsou živí lidé, jako ty a já, kteří žijí svůj život a najednou z minuty na minutu zemřou bez toho, aby uvěřili v poselství o spasení. Odešli z tohoto světa někam do neznáma, ale to, s čím se tito lidé setkali, nebylo nic jiného než naprostá hruza. Vrátili se a toto jsou jejich pravdivé příběhy. Je velmi jednoduché být ateistou, když jste úspěšní, ale je velmi těžké být ateistou, když ležíte na smrtelné posteli. Dnes večer vám vyhlasný kardiolog a spisovatel Maurice Rawlings řekne věci, o kterých zatím promluvilo jen pár lidí. Tak jsem zavolal do té temnoty, Ježíši, prosím, zachraň mě. A buď to půjdete do nebe, nebo do pekla. A mezi těmito dvěma místy již nic neexistuje. Slyšte hlas toho, který vyslyšel můj křik, moje volání. Tohle může být vaše jedinečná příležitost nahlédnout do pekla a zpět. Do pekla a zpět. Tohle je experiment života po smrti. Bible i všechny náboženství tvrdí, že je život po smrti. Všechny náboženství. Ale kde jsou tito lidé opravdu? Vrátil se někdo, aby nám dokázal, že nějaký život po smrti existuje? Ale dnes, skrze resuscitační metodu, můžeme znovu přinést srdce i dýchání zpět do chodu a díky tomuto můžeme shromáždit spoustu lidí, aby nám řekli, co se opravdu děje po smrti. Sami se přesvědčte a uvidíte, čemu uvěříte. Že lidé rádi mluví o pěkných zážitcích, ale zkušenost pekla je zahanbující zkušeností. Je to jako facka do obličeje. Dnes večer vám představíme některé tváře lidí, kteří vám sdělí svoje osobní zkušenosti, tak abyste nemuseli jít tam, kam přišli oni. Na konci tohoto programu vám ukážeme, jak provést resuscitaci srdce a dýchání na někom, kdo před chvílí klinicky zemřel. Smrti se dá zabránit, pokud se podaří mozkovým buňkám obnovit proud krve do 4 minut. Potom začíná přicházet smrt a je třeba resuscitace. Resuscitace je něco, co nám Bůh dovolil jako lidským bytostem praktikovat. A je spousta lidí, kteří tvrdí, že měli krásné zážitky po smrti i bez toho, aby museli nejdřív být spaseni. Takovou zkušenost ale vůbec neměl Ronnie Reagan, když šel se svým 7letým chlapcem do obchodu a dostal se do hádky. Jeho útočník rozbil láhev a Ronnie mu způsobil smrtelné zranění. Zbytek tohoto příběhu vám řekne sám Ronnie na videu. V roce 1972 byl můj život naprosto rozpadlý. Byl jsem narkoman. Byl jsem kriminálník. Moje rodina z toho byla zdrcená. A manželka se se mnou už po několikáté chtěla rozvést. Nemohl jsem vydržet v žádném zaměstnání. A moje vlastní děti se mě bály. Byl jsem na tom psychicky hodně špatně.
Bylo to právě v takovém to stavu, kdy jsem tehdy vzal svého 6letého syna, abychom společně šli do jednoho malého obchůdku nakoupit pár nějakých věcí. Když jsme vcházeli dovnitř do tohoto obchůdku, tak jsem se střetl s mužem, který právě vycházel ze dveří. Dostali jsme se do hádky a poté jsem ho bez toho, abych nějak bezmyšlenkovitě napadl a několika údery jsem ho srazil k zemi. Ty lahve se roztříštily, dopadl ale na hroma. Okamžitě vzal jednu z těchto rozbitých lahví a snažil se mě s ní pořezat. Levou rukou jsem se tedy těmto úderům snažil ubránit, ale marně. Ve skutečnosti jsem měl prořisnutou hlavní tepnu pravé ruky a během pár okamžiků jsem začal smrtelně krvácet. Protože jsem byl plný hněvu a násilí, tak jsem neustále zápasil, i když jsem byl celý od krve. Můj syn tam křičel v naprosté hysterii, zatímco majitel toho obchodu přišel a řekl mi, že pokud se rychle nedostane do nemocnice, tak vykrvácím během pár minut. Takže tento majitel mě nakonec zavezl v mém vlastním autě do nemocnice. A když jsem dorazil na jednotku intenzivní péče, byl jsem již stěží při vědomí. Začali mě ošetřovat a zaslechl jsem, jak říkají, že už mi nemohou pomoci a že budu muset být převezen do jiné nemocnice a také, že mi pravděpodobně budou muset amputovat ruku. Takže když mě nakládali do té ambulance, přišla moje manželka a nasedla spolu se mnou. Jakmile jsme vyjeli z parkoviště, tak se mladík nade mnou nakláněl, kterého jsem jen stěží mohl vidět kvůli slábnoucímu zraku a řekl mi, pane, potřebujete Ježíše Krista. Ale nevěděl jsem, o čem to vlastně mluví. Moje reakce byla ta, že jsem ho začal proklínat. Ale znovu mi opakoval, potřebujete Ježíše, ty potřebuješ Ježíše. A mezi tím, co jsem mu takto hovořil, tak mi najednou připadalo, jako by ta sanitka explodovala v plamenech. Opravdu jsem si myslel, že ta sanitka vybuchla. Cítil jsem kouř a v rychlosti jsem se najednou začal pohybovat skrze tento kouř, jako kdybych letěl nějakým tunelem. Po nějaké době jsem z tohoto tmavého, zakouřeného tunelu se dostal ven a začal jsem slyšet křik velkého množství lidí, kteří sténali a naříkali. Když jsem pohleděl dolů, bylo tam něco jako otvor do sopky a uvnitř byl oheň, kouř a spousta lidí uvnitř tohoto hořícího místa strašně křičeli a přitom naříkali. Hořeli, ale přitom byli stále naživu. Poté jsem cítil, jak se začínám pohybovat směrem dolů k tomuto hroznému místu. Pořád sebou mlátil ze strany na stranu, naříkal, sténal. Bylo to jako by s někým bojoval. Nebyla jsem v té době křesťankou a nevěděla jsem nic o duchovním boji. Ale velmi jsem se bála, cítila jsem, že to je boj mezi světlem a temnotou. Jako by stále s něčím bojoval. Ale nevěděla jsem přesně s čím. Teď to vím. Prostě měl vidění pekla. Ale ta nejhorší část toho byla ta věc, že když jsem uvnitř těchto plamenů začal rozpoznávat mnoho lidí, které jsem znal, bylo to, jako by mě nějaká kamera přiblížila jejich obličej a mohl jsem vidět výrazy v jejich tváři. Byl to hrozný výraz bolesti, frustrace, agonie. A někteří přímo z těch plamenů na mě začali křičet jménem, začali volat, Rony, nechoď na tohle místo, odsud se už neunikneš. Jestli sem přijdeš, tak už se odsud nikdy nedostaneš ven. A hleděl jsem do obličeje, díval jsem se právě do obličeje jednoho muže, který zemřel při pokusu o vloupání a byl zastřelen přímo na chodníku. Dále jsem tam v těch plamenech viděl tváře dalších dvou lidí, kteří zemřeli, když řídili opilí v dopravní nehodě. Jako další jsem poznal tváře lidí, o kterých jsem věděl, že zemřeli na předávkování se drogami, na jednom společným mejdanu.
byli v hrozné agonii a bolesti. Ale myslím, že to nejhorší ze všeho byla ta samota. A ta deprese byla tak těžká, protože jste věděli, že už není žádná naděje úniku. Jednoduše víte, že z tohoto místa už není úniku. A ten zápach připomínal síru, nebo jako když se pálí elektrický drát. V tu chvíli jsem měl strašné výčitky svědomí. V životě jsem viděl hrozné věci, viděl jsem na vlastní oči vraždy. A sám jsem byl ve vězení, protože jsem někoho zabil sám. Vyrůstal jsem v pomocné škole a většinu svého života jsem trávil v celách vězení. Jako dítě jsem byl bezmilostně bit. Otec byl alkoholik a od svých 12 let jsem byl na útěku z domova. Myslel jsem si, že teď už mě na tomto světě nemůže polekat vůbec nic. Můj život tehdy ztroskotal, moje manželství se začalo rozpadat, rozpadalo se i moje zdraví. Ale teď jsem viděl něco, co mě doslova vystrašilo k smrti. Nedokázal jsem to pochopit, jak je to jen možné. A jak jsem tak hleděl do této jámy, plné křiku, ohně a utrpení, trápení, mučení, tak jsem prostě najednou upadl do bezvědomí a jakési hluboké temnoty. Když jsem potom otevřel svoje oči a probral jsem se, tak jsem ležel v nemocničním pokoji v Tennessee a vedle mě seděla moje manželka. Měl jsem spoustu stehů ve svém těle. Moji ruku se jim podařilo zachránit, ale jen v ní jsem měl víc jak 100 stehů. Vůbec jsem se nezajímal o to, na jakém místě se právě nacházím. Nezajímalo mě ani, co se děje kolem mě, dokonce i když jsem hleděl do očí své manželky. Vše, co jsem si dovedl vybavit, bylo to místo, které jsem právě viděl. Měl opravdu podivný, takový hrůzostrašný výraz ve tváři. Říkal mi, že byl na nějakém hrozném místě. Já jsem mu ale pořád musela opakovat, že se teď nachází v nemocnici a že po celou tu dobu nikde jinde nebyl. On mi ale řekl, nevím, kde jsem to byl, ale nemocnice to určitě nebyla. Bylo to strašlivé a hrozné místo. Poté jsem stále ve svých učích mohl slyšet ty hrozné výkřiky. Stále jsem cítil ten otřesný zápach. Stále jsem cítil to horko a taky jsem neustále slyšel hlasy těch lidí, které jsem znal po spoustu let a křičeli na mě, abych se vrátil. Po několik dní jsem se snažil dát tohle ze sebe pryč, jakýmkoliv způsobem. Snažil jsem se opít, ale nešlo to. Vyzkoušel jsem snad všechno, ale nemohl jsem se té vzpomínky zbavit. Jednou ráno, o několik měsíců později, jsem přišel domů tam do ložnice a tam bylo rožnuté světlo. Moje manželka seděla na posteli a před sebou na stolku měla otevřenou velikou knihu. A když jsem se na ní podíval, zdálo se mi, jako by její obličej doslova zářil. Řekla mi, Rony, dnes večer jsem přijala Ježíše Krista jako svého spasitele. A nemusela mi říkat spoustu věcí. Náš život byl naplněn pouze agonii. Ona vyrůstala v Chicagu a její otec pracoval jako barman v ulicích Chicaga. Ona nevěděla nic o Bohu ani o církvi. A ta bolest v její tváři, ty vrásky, které jsem jí tam do toho obličeje dal já, když nevěděla ani ona, ani děti, když jsem odešel na několik měsíců z domova, najednou ale bylo vidět, že se její tvář změnila, její vrásky jakoby zmizely a namísto smutku měla teď ve tváři úsměv. Podívala se na mě a řekla mi, Ježíš mě dnes večer spasil. Řekla mi, půjdeš se mnou a poslechneš si o tom muži zvaném Ježíš. Na chvíli jsem se zamyslel a uvnitř jsem uvažoval takto. A vyzkoušel jsem všechno, co se v životě dá vyzkoušet. Nic mi nefungovalo. A ke své ženě a dětem jsem se choval hrozně. Tak jsem tady souhlasil s tím, že s ní půjdu. Jednoho nedělního rána jsem šel do církve, bylo to o pár týdnů později, přesněji 2. listopadu 1972,
těsně před 12. hodinou polední. Kazatel stál tehdy na kazatelně a četl z Bible. A já seděl v zadní části budovy. Neznal jsem žádné verše z Bible a nevěděl jsem, jak se mám chovat v církvi. Kazatel ale se postavil, aby četl z Evangelia Janova. A začal číst tyhle slova. Tam se říkalo, hle, beránek Boží, který snímá nebo odnímá hříchy světa. Jakmile řekl to slovo beránek, tak jsem zvýšil svoji pozornost. Kdyby zmínil jakoukoliv pasáž z Bible, jinou, ale když zmínil to slovo beránek, tak si získal pozornost srdce hříšníka, jako jsem já. Protože když mi bylo 9 let, žil jsem tehdy jako velmi chudé dítě na horách ve východní Tennessee. Můj otec v té době znal jenom zneužití, hněv a alkohol. Jednou mi naše sousedka ukázala malinkého beránka. Musel jsem tehdy ujít 3 kilometry, aby chytl svůj školní autobus. A po cestě, když jsem šel do té školy, tak mě zastavila právě tato sousedka a řekla mi, synku, mám pro tebe malý dárek. A ukázala mi toho malého beránka. Tak jsem si toho beránka vzal s sebou domů a tenhle beránek se stal mým přítelem. Cítil jsem, že je to můj jediný opravdový přítel, kterého mám. Byl to takový přítel, že když jsem vystoupil ze školního autobusu, tak tenhle beránek vycházel z lesa a šel mi naproti. Jednoho večera jsem přišel domů a beránka jsem nikde nemohl najít. A najednou jsem zaslechl, jak můj otec křičí a proklíná. Když jsem vyšel z domu, otec právě měnil kolo na svoji dodávce. A protože jsem nechtěl být prokletý, tak jsem se ho snažil obejít. Když jsem se nakonec dostal k zadní části té dodávky, tak jsem tam našel svého beránka, celého od krve a ten klíč měl zapichlý v tom těle. Ležel tam nehybně. A viděl jsem, jak můj otec ve svém hněvu celou silou zabořuje veliký klíč na šrouby od pneumatik do těla mého beránka. A když jsem viděl mého přítele mrtvého, tak jsem začal křičet a běžel jsem do lesa. Tehdy mi bylo 9 let a křičel jsem, zabil mého beránka. On toho beránka zabil. A když mě bylo 9 let, a od té doby se mého života zmocnilo násilí. Od této chvíle jsem už nezůstal stejný. Ve svých 12 letech jsem se stal uprchlíkem z domova. Dali mě do dětského domova, ale znovu a znovu mě museli chytat, protože jsem utíkal. Neměl jsem žádný respekt k autoritě a když mi bylo 15 let, tak jsem se dostal do vězení. Dali mě do vězení za krádež auta i jiných krádeží. To mě bylo 15 roků. Byl jsem také odsouzen do vězení za to, že jsem zabil při autonehodě. O život jsem připravil jednoho člověka a jiné zmrzačil. Tehdy jsem se ptal sám sebe, jestli tento život má vůbec nějakou cenu. Ale když se ten kazatel zmínil o tom beránkovi, tak si získal moji pozornost. A on řekl, Ježíš Kristus je Boží beránek. On zemřel a prolil svoji krev za to, aby každý, kdo chce, mohl mít nový začátek, aby mu mohlo být odpuštěno. Zemřel, aby nám mohlo být odpuštěno, abychom mohli začít znovu. Odešel jsem v tu chvíli ven, protože jsem nechtěl, aby mě nikdo neviděl, jak pláči. Neplakal jsem od té doby, co mě bylo 9 roku. Jednou jsem si myslel, že se nebojím žádné živé věci na této zemi a proto mě nikdo neuvidí, jak pláči. Ale když jsem se otočil, abych opustil tu budovu, tak namísto toho, abych šel dozadu, jsem vykročil směrem ke kazatelně. Neznal jsem modlitbu spasení ani ty verše z Bible, epištoly k Římanům. Začal jsem se modlit takto. Bože, jestli existuješ a Ježíši, jestli jsi opravdu ten Boží beránek, tak mě prosím tě, prosím, buď to
zabij, anebo mě uzdrav. Už nechci žít. Nejsem už ani manžel, nejsem ani žádný otec, nejsem vůbec dobrý. A v tom okamžiku bylo to jako by ta temnota a ta černota, která byla nad mým životem, mě opustila a já jsem a tekly mi slzy. A bylo to poprvé od mých 9 let, když jsem naposled začal plakat, když jsem naposled plakal. A ten pocit viny opustil můj život. To násilí a hněv opustilo můj život a Ježíš Kristus se toho rána stal mým pánem a spasitelem. A od té doby Bůh uzdravil můj mysl. Bůh uzdravil můj mysl, moje vzpomínky. A ten alkoholismus a závislost na drogách, to vše mě okamžitě opustilo. Od té chvíle jsem také věděl, že musím ostatním říct, co jsem zažil. Viděl jsem, že jim mám říct o tom místě, které jsem viděl. Proto byl můj život zachráněn. Věděl jsem, že mám mluvit o té naději v Ježíši Kristu, která může spasit celé lidstvo z tohoto hrozného místa. Jsme tady znovu a říkáme si, jestli je peklo jenom pro ty opravdu špatné lidi, nebo i pro ty dobré lidi. Chtěl bych vám vysvětlit několik různých zážitků, je to ve zkratce OBE, OBE, zážitky při výjití z těla a NDE, téměř smrtelné zážitky. Tohle ale vůbec není klinická smrt. Víte už, co je to klinická smrt, který se nám zastaví dech a tlukot srdce a my znovu tento tlukot a dýchání nastartujeme. Tohle jsou tedy ti lidé, kteří přišli ze smrti zpět do života. Jsou ale i zkušenosti, kdy lidé téměř zemřou, například když vám namíří zbraní do obličeje a řeknou vám, dej mi svoje peníze. Jste vystrašení k smrti, ale ani jste ještě nezačali umírat. Lidé téměř havarují v autě a tehdy se jim nezastaví ani srdce, ani dech. Mnozí lidé, včetně autorů mnoha knih, dělají tu chybu, že si pletou dohromady klinickou smrt s OBE, zážitky při výjití z těla, a NDE, téměř smrtelných zážitků. Tyto dvě věci si pletou. My zde ale vyšetřujeme klinickou smrt, kdy lidé na nějakou dobu opravdu zemřeli a vrátili se zpět. Zážitky při výjití z těla se dějí bez toho, abyste zemřeli. Různí guru třeba z Indie falešně vyučují lidi meditační metody. Je to něco špatného. Někteří praktikují hypnózu nebo nechají druhé, aby hleděli do křišťálové koule. Rozněcování takzvané síly kundaliny, která se lidem dostává z míchy a akupunktura. To vše směřuje k tomu dostat vás ven z těla. Tohle všechno je ale vytvořeno lidmi. Tohle je vytvořeno všecko lidmi, aby oddělil duši od těla. Bible popisuje některé opravdové zážitky, kdy se duch oddělí od těla, ale o těchto zkušenostech my zde vůbec nemluvíme. O tom my vůbec nemluvíme. Nemluvíme zde o zkušenostech téměř smrtelných, ani kdy osoba vyšla z těla, zatímco jeho tělo zůstalo při životě. Mluvíme zde o klinické smrti, kdy nastala na určitou dobu opravdová smrt. A právě v tomto stavu se děje spousta opravdových, nefalšovaných zkušeností po smrti. Jeden z takových zážitků, které vám dnes večer představíme, měl muž jménem Charles McCaig. Je mu 57 let a v té době si stěžoval na bolest v oblasti hrudníku. Vzali jsme ho tedy do ordinace a napojili jsme mu EKG, což je jen testovací zařízení. A při tomhle testu dostal znovu bolest v hrudi, tak jsme ho položili dolů a zemřel přímo na zemi. Tento přístroj vám ale nemůže ublížit, je to pouze jeden případ z tisíce, takže se nemusíte bát EKG. Tahle smrt ale není okamžitá, lidé začnou modrat v obličeji, protože přísun krve do mozku se zastavil. Jsou to nepěkné situace, protože lidé přitom obracejí oči v sloup, mají smrtelné křeče a zastaví se jim dech. Začal se mu tedy masírovat srdce a vše, co k resuscitaci patří. Poté jsem přestal s masáží srdce a dali jsme mu kardiostimulátor. Doktor mě řekl, že mi vlasy doslova stály na hlavě a oči se mi obrátily v sloup. Byl jsem tehdy absolutně vystrašen k smrti z té hrůzy, kterou jsem tam viděl. Vedl jsem takový, co byste nazvali, normální život.
hodně jsem chodil na mejdany, na různé mejdany, ale nějak zlý jsem nebyl, chodil jsem i do církve, již od svého mládí. Chodil jsem tam hlavně proto, že tam chodili moje rodiče a neuvědomoval jsem si tehdy, co to znamená opravdově přijmout Ježíše Krista. Až do toho dne, kdy se mi to přihodilo. Jednou brzo ráno, namísto toho, abych šel do práce, tak jsem šel na naši místní kliniku ve městě a řekl jsem jim, že mám infarkt. Že mám asi infarkt. Nikomu jsem o tom neřekl, takže oni si mě tam několik dní nechali a začali mi dělat test napětí spolu s EKG. Při tomto testu jsem jim řekl, že umírám. Tomu doktorovi, co já jsem řekl, prosím vás, já musím vystoupit, já začínám umírat. Řekl jsem, když jsem se potom, to je poslední věc, na kterou si vzpomínám, když jsem se potom probral, tak mi právě dělali resuscitaci. A doktor se mě zeptal, co se to se mnou děje, že vypadám tak vystrašeně. Řekl jsem, že jsem byl právě v pekle a že potřebuji pomoc. Odpověděl mi, jsem doktor a pokouším se vám zachránit život. A když pokračovali v resuscitaci, tak jsem tělesně ztratil vědomí, ale vše, co se dělo, jsem pozoroval jakoby z vrchu. Podobně jako někteří lidé vypovídají, že se vznáší nad stropem a podobně. Stále jsem ale mezi tím opakoval, prosím pomozte mi, já už se nechci vrátit zpět do pekla. Slyšel jsem, jak někdo říká, potřebuje pomoc, udělej něco. Tak mi tedy řekl, opakuj tuhle krátkou modlitbu po mně. Věřím, že Ježíš je syn Boží. Ježíši, zachraň moji duši, abych mohl žít spolu s tebou na věky. A pokud zemřu, prosím, zachovej moji duši od pekla. Po této modlitbě jsem začal mít opravdu pěkné zážitky. Setkal jsem se se svojí matkou, která zemřela, když mi bylo 5 měsíců. A i když jsem nikdy neviděl její fotografii, tak jsem hned věděl, kdo to je. Moje macecha zemřela zhruba před 10 lety. Společně tam stáli, ale já jsem nekomunikoval s nimi. Vzpomínám si jen, že jsem k ním pouze natahoval svoje ruce. Vzpomínám si později, že jsem řekl doktorovi, že jsem o tom slyšel, ale teď jsem se o tom i přesvědčil. Když se mě doktor zeptal, co ti mám na mysli, odpověděl jsem mu, vždy jsem slýchával, že po smrti sebou lidé nemohou nosit peníze. A když jsem si je tak prohlížel, tak opravdu žádné v kapsách neměli. Vím, že tohle může znít trochu podivně, ale je to tak. Poté, co jsem je uviděl, tak jsem měl další zkušenost. Šel jsem po takové cestičce, po jejíž obou stranách byly krásné, brilantní barvy. Byly opravdu velmi brilantní, jasné. A zprostředku mě obklopovalo světlo. Byly tak nádherné barvy. Dnes věřím tomu, že to byl Duch Svatý, který vytvářel tyhle světla, který mě obklopil a postaral se o mě. Cítil jsem se tak dobře, tak v bezpečí a dnes jsem naživu. Poté, co to skončilo, tak jsem si teprve uvědomil, co se opravdu stalo. A nejenom, že tahle modlitba zachránila tohle umírajícího ateistu na podlaze, ale přesvědčilo to i tohoto, doktor ukazuje na sebe, nevěřícího doktora, který na něm pracoval. To je ten jediný důvod, proč teď před vámi takto můžu hovořit a říct vám, že existuje život po smrti a nemusí to být zrovna příjemný zážitek. Věřím, že většina z vás může rozpoznat rozdíl mezi obyčejným omdlením, klinickou smrtí a biologickou smrtí. Když si vezmeme jako příklad Mac Keiga, můžu vám potvrdit, že tohle byla klinická smrt. Když šlapal na tom přístroji, tak jsem si všiml, že najednou měl hrozný výraz v obličeji, a přístroj začal ukazovat, že jeho srdce se zastavilo, asi tak minutu ještě šlapal na tom přístroji, než to jeho mozek stačil zaregistrovat a potom upadl mrtvý k zemi. A takže on byl mrtvý a zatím to ještě nevěděl. To byla asi jedna minuta.
A jakmile jsme začali s tou resuscitací, CPR, tak mu znovu začalo být srdce, začal dýchat a přišel zpět k životu. Tohle byla klinická smrt, ale biologická smrt nastává v okamžiku, když srdce přestane tlouct a mozek je bez přítoku krve a zastaví se dech na dobu 4 až 6 minut. Po uplynutí takové doby začínají odumírat mozkové buňky, které jsou velmi citlivé. Člověk je v tu chvíli tuhý jak prkno a v takovém případě je třeba vzkříšení. A pouze Bůh může učinit takový zázrak vzkříšení. My pouze můžeme provést resuscitaci. Je to něco, co je nám dovoleno, abychom konali. Teď vám chceme představit Howarda Storma. Je to profesor, kterému se stalo to, že během svého zájezdu se svými žáky měl najednou prasknutí v žaludku a v břišní oblasti. Nasledoval šok, náhlá smrt, klinická smrt, potom resuscitace a zkušenost pekla. Bylo mi tehdy 38 let a vyučoval jsem jako profesor. Měl jsem tehdy svoje studenty spolu se svojí manželkou a vyjeli jsme si do Evropy na zájezd. A mělo to trvat 3 týdny a stalo se to předposlední den našeho zájezdu. Právě jsme byli v Paříži, bylo to v 11 hodin dopoledne, když jsem najednou ucítil prasknutí v žaludku. Když se to stalo, byla to ta nejhorší bolest, jakou jsem kdy zažil, a okamžitě jsem upadl na podlahu. Takže jsem tam sebou kroutil, křičel jsem, hulákal, kopalo okolo sebe na podlaze. Byla přivolaná, manželka přivolala rychlou pomoc a přišel ke mně doktor. Tento doktor, protože věděl, co se se mnou děje, tak mě nechal rychle převést do nemocnice vzdálené 12 kilometrů a dali mě okamžitě na jednotku intenzivní péče. Tam mě zkoumali další 2 doktoři, kteří přesně věděli, co je se mnou v nepořádku. Potom mě vzali do té nemocnice, kde byl ten operační, kde se operovalo. Ta nemocnice byla vzdálená jen o pár bloků dál než ta první. Ale protože tam nebyl žádný operatér, který by mohl tuhle operaci provést, tak mě tam nechali ležet asi tak 8 až 10 hodin bez jakéhokoliv vyšetření a medikamentů, bez jakékoliv pozornosti, jen tak mě tam nechali ležet. Bylo již 8:30 večer, když za mnou přišla sestra a omluvila se za to, že dnes již pro mě nemohou sehnat žádného operujícího lékaře, ale že ho seženou na druhý den. Když tohle řekla, tak jsem věděl, že tohle je můj konec. A jediná věc, která mě udržovala při životě, bylo, že jsem měl touhu žít. Nechtěl jsem zemřít. Byl jsem k smrti vystrašen z umírání, protože jsem si uvědomoval, že jsem nevěřící ateista, který žije pouze pro nějaký chvilkový požitek. Bál jsem se také proto, že jsem si myslel, že po smrti už nic není. Měl jsem naději v tom, že mi přivolají doktora, který mě otevře a vykoná tu operaci. Ale namísto toho mi řekli, že žádného doktora sehnat nemůžou. Tak jsem řekl své manželce, že je na čase se rozloučit, protože umírám. Stala tam u postele a říkali jsme si navzájem, jak moc jsme se měli rádi. Bylo to opravdu smutné. Ona mě obejmula a řekla mi, jak moc mě miluje. Já jsem jí řekl, jak moc já ji miluji. Říkali jsme si ty věci, které si normálně říkáte, když jste spolu oddaní už 20 roku. Nemohu vám všechno říkat, protože bych se jinak rozplakal. Nakonec se uklidnila, protože pochopila, že to je konec. Bylo to těžké se na ní dívat, tak jsem zavřel oči asi na několik minut a upadl jsem do bezvědomí. Když jsem znovu přišel k vědomí, asi pár minut to mohlo trvat, tak jsem znovu byl při vědomí.
Otevřel jsem oči, podíval jsem a stál jsem u svojí postele. Věděl jsem přesně, kde jsem a v jaké situaci se nacházím. Nebyl žádný zmatek v mojí mysli. Lidé se mě ptají, jestli jsme po smrti jen nějakým duchem. Můžu vám říct, že jsem se cítil více živý a reálnější než kdy předtím. Byl to pravý opak toho, jak si to my lidé představujeme. Když jsem se podíval na postel, tak jsem si všiml, že pod tím prostěradlem leží nějaké tělo. Tak jsem se naklonil, abych se podíval na obličej. Když jsem se ale podíval, tak vypadal jako můj vlastní. Nemohl jsem tomu uvěřit, vždyť já jsem přece zde. Jsem naživu a ve skutečnosti se cítím lépe než kdykoliv předtím. Začal jsem tedy mluvit na svou ženu. Ona mě ale nemohla vidět ani slyšet. Ale já jsem si myslel, že mě úmyslně ignoruje. Tak jsem se na ní velmi rozněval za to, že si mě nevšíma a začal jsem na ní křičet. Co se to tady děje? A proč leží to tělo, které vypadá jako já v té posteli? Jak se tam dostalo? Poté jsem ale začal mít podezření, že to tělo v posteli asi budu opravdu já. Nechtěl jsem si to ale připustit, protože to by znělo velmi strašidelně. Tak jsem se rozněval ještě víc, protože vše mi připadalo tak podezřele podivné. Tohle se přece nemůže dít, je to nemožné. Později tam přišla i nemocniční ochranka a vše se zdálo tak podivné. Najednou jsem slyšel nějaké lidské hlasy, které mě volají od někud zvenku jemným a něžným hlasem. Hovarde, teď musíš jít s námi. Pojď rychle, pojď s námi. Tak jsem šel za těmito hlasy do jakési šedé chodby, která vrhala spíše takové podivné šedé světlo. Nebylo to nic oslnivě zářícího, ale ani nic tam temného. V této chodbě byli muži a ženy, kteří na sobě měli oblečení, které vypadalo jako uniformy zaměstnanců nemocnice. Zeptal jsem se jich, jestli jsou od toho doktora a jestli si pro mě přišli, abych šel na tu operaci. Řekl jsem jim, že jsem velmi nemocný a pokud nebudu operován, tak zemřu. Tu operaci jsem měl mít už před 8 hodinami. Odpověděli mi takovým něžným, jemným hlasem. My víme, chápeme to, ale teď musíš jít rychle s námi. Hovarde, pojď se, pojď rychle. Pojď, už jsme na tebe čekali. Odešel jsem tedy z toho pokoje, který byl ten... Pokoj byl krásně jasný, že osvícený světlem, ale tato chodba nebyla tak osvícená jako ten pokoj, byla šedá a na pohled jakoby rozmazaná. Víte, tam není čas. Je to jenom čas je pouze iluze, protože tam čas opravdu není. Tak jsem následoval tyhle lidi opravdu velikou vzdálenost. Šli jsme opravdu velice dlouhou cestu. Pořád jsem se jich ptal, kolik je hodin. Ale ve skutečnosti tam čas není. Když jsme šli již velmi dlouho, tak mi začali postrkovat dopředu a všiml jsem si, že čím dál jsme šli, tím byla okolo stále větší tma. Postupně se u nich začala projevovat jejich nenávist vůči mě. Nejdřív ke mně byli tak něžní a sladcí, ale potom do mě začali šťouchat se slovy dělej, pospěš si, drž hubu a hýbej sebou. Přestaň se pořád vyptávat. Nakonec jsme přišli na místo, kde byla naprostá tma. Byl jsem úplně hrůzou bez sebe. Říkal jsem si, ti lidé jsou moji nepřátelé a já nevím, kde to vůbec jsem. Tak jsem jim řekl, já už s vámi dál nikam nepůjdu. Odpověděli mi, už jsi skoro tam a najednou jsme se začali mezi sebou prát, protože jsem už s nimi dál nechtěl jít. Začali do mě strkat, tahat a házeli se mnou. Nejdřív jich byla jen hrstka, ale najednou jich kolem mě bylo spousta. Možná snad stovky nebo tisíce, opravdu nevím. A hráli si tak se mnou prostě. Ale protože tam byla tma, tak vám nemohu říct přesně, kolik jich bylo. Mohlo to být několik se snad i tisíc. Cítil jsem, že kdyby chtěli, tak by mě mohli zničit, ale to oni očividně nechtěli. Jen mi chtěli působit bolest. Bylo vidět, že z mojí bolesti čerpají potěšení a uspokojení. Že to, co mi ze začátku provedli, to, co mi dělali, je tak hrozné. Hrozné, že vám o tom radši říkat ani nebudu. Nemohu vám o tom říct, protože je to příliš karedé. Příliš hrozné. Řeknu vám něco, bylo to, začali mě kousat a trhat. Nechta mě začaly
škrabát a trhat, kousat. Já jsem se snažil bránit. Snažil jsem se jich zbavit, ale bylo jich opravdu stovky, ne, bylo jich příliš moc. Nakonec jsem tam ležel na zemi, celý dotrhaný. Bolest jsem měl jak zvenku, tak i zevnitř. Ale ještě horší než ta fyzická bolest byla ta emocionální, z toho, ta degradace z toho, co se mi právě přihodilo. Bylo to pocit ponížení, degradace, kterou jsem právě zažil. Cítil jsem, že se ke mně zachovali nespravedlivě a špatně. Z ničeho nic jsem uslyšel svůj hlas. Nebyl to hlas Boží nebo někoho jiného, ale přitom jsem to nemluvil já. Nevím, co to bylo, jestli hlas mého svědomí. Prostě nevím, ale bylo to ve formě myšlenek. To bylo takhle. V Boha sice nevěřím a nemodlím se k němu. A i kdybych se chtěl modlit, tak nevím jak, protože naposled to bylo, když jsem byl ještě dítě. V nedělní škole jsem se modlil, v církvi jsme se modlili, co jsme to tam jenom říkali. A snažil jsem se na to vzpomenout, protože pro mě modlit se to znamenalo jen opakování něčeho, co jsem se naučil. Takže jsem si začal vzpomínat, jak to jen bylo. Pán je můj pastýř a chléb náš ve zdejší dej nám dnes. Moje země, ne, to je špatně, to není modlitba. Moment, kdyby šel údolím stínu smrti, naši praotcové, a začal jsem, byl jsem zmatený. Nemohl jsem se pořádně soustředit, ale co bylo zajímavé, že všiml jsem si, že pokaždé, když jsem v této modlitbě zmínil Boha, tak to bylo, jako bych na tyto lidi okolo vychrstl vařící vodu, začali pištět, křičet a rouhat se Bohu tím nejhorším způsobem, jaký jsem ani v tomto světě nezažil. Další věc, které jsem si všiml, byla ta, že okolo mě nemohli vydržet, zatímco jsem takto se snažil modlit k Bohu. Bylo to pro ně tak bolestivé slyšet jenom zmínku o Bohu, že stále coufali naspět. Pokaždé, když jsem se zmínil o Bohu, tak je to jakoby odhodilo naspět. Takže jsem se snažil v leže modlit, ale modlitby se mi pletly se vším možným, až nakonec jsem si všiml, že jsou pryč a zůstal jsem tam ležet naprosto samotný. Byl jsem tam o samotě snad celou věčnost, protože tam nemáte vůbec žádný pojem o čase. Přemýšlel jsem o svém životě, přemýšlel jsem o tom, co jsem udělal v životě, i o tom, co jsem neudělal, přemýšlel jsem o té situaci, ve které se nacházím. Až jsem dospěl k tomuto závěru, celý svůj dospělý život jsem žil sobecky a ten jediný Bůh v celém mém dospělém životě bylo moje vlastní já. Uvědomil jsem si, že je něco strašně špatného s mým životem i s těmi lidmi, kteří na mě zaútočili. Byli to stejní lidé jako já, nebyli to nestvůry ani démoni, ale lidé, kteří se v životě minuli tím cílem. Minuli to, aby mohli žít na zemi ten nový život a namísto toho žili životem sobeckosti a hrubosti. A teď žijí ve světě, kde nic jiného než sobeckost a krutost není. A tohle přenášeli na jeden na druhého a to pravděpodobně na věky věku bez konce. A teď já jsem toho byl součástí. A i když jsem tam nechtěl být, tak jsem cítil, že tohle je asi opravdu to pravé místo, na kterém mám být. Tohle si zasloužím, protože takhle jsem žil. Nedovedete si ani představit, jak tohle bylo emocionálně hluboce bolestivé. Ležel jsem tam snad celou věčnost a přemýšlel jsem o své víře a zpět v mých myšlenkách
mi proběhla hlavou najednou velmi barevná a slyšitelná vzpomínka na to, když jsem byl ještě dítě a seděl jsem v nedělní bohoslužbě pro děti. A zpívali jsme Ježíš mě miluje. Ježíš mě miluje. A mohl jsem se doslova slyšet, jak zpívám jako dítě tuhle píseň. Ale co bylo důležitější než tahle zkušenost je, že jsem jasně cítil, že v určitém bodě svého života jako dítě jsem byl nevinný a věřil jsem, že existuje něco dobrého. Bylo to právě tehdy, když jsem věřil v někoho jiného než sám v sebe. Tehdy jsem věřil, že existuje někdo opravdu naprosto, opravdu dobrý, někdo všemocný, kdo se o mě opravdu stará. Viděl jsem najednou, že právě tohle chci zpět. Tohle chci zpět. Tohle, co jsem měl, ale také to, co jsem zradil a odhodil ze svého života. Neznal jsem Ježíše, ale chtěl jsem ho najednou znát. Neznal jsem jeho lásku, ale chtěl jsem ji poznat. Nevěděl jsem, jestli je opravdový, ale chtěl jsem důvěřovat tomu, že je opravdový. Všechno tohle se ve mně začalo prudné. To světlo na mě sestoupilo a bylo vidět, jak se ke mně z tohoto světla stahuje postava z tohoto světla. On se ke mně sehnul a velmi jemně mě začal sbírat se země. A v jeho světle jsem pozoroval, uviděl jsem na sobě, že jsem celý špinavý, zraněný. Vypadal jsem jako mrtvola sražená autem ve škarpě. A on mě velmi něžně dal svoje ruce pode mne a vzal mě do náručí. Ne. To světlo na mě sestoupilo a bylo vidět, jak se ke mně z tohoto světla stahuje postava z tohoto světla. On se ke mně sehnul a velmi jemně mě začal sbírat se země. A v jeho světle jsem pozoroval, uviděl jsem na sobě, že jsem celý špinavý, zraněný. Vypadal jsem jako mrtvola sražená autem ve škarpě. A on mě velmi něžně, dal svoje ruce pode mne a vzal mě do náručí. A když se mě dotkl, tak všechna ta bolest a zranění zázračně zmizely. A všechny ty rány, bolest a špína prostě jako by se vypařily pryč. Byl jsem najednou ucelený, uzdravený. A uvnitř jsem byl jednoduše naplněný tou jeho láskou. Je to tak frustrující, ale nedá se to popsat. Vím, že tohle je vrchol života, je to prostě všechno, ale neumím to popsat. Je to ta nejlepší věc, která se mi stala v životě, je to naprosto všechno. Je to to, o čem život vlastně je. Ale najednou já vám to nemůžu popsat, je mi to líto. Takže on mě tak držel a svíral mě v náručí. Cítil jsem, jak mě hladí po zádech, jako matka svoji dceru nebo otec svého syna. Velmi jemně mě hladil po zádech a já v tu chvíli plakal štěstím jako dítě. Plakal jsem štěstím, protože jsem byl ztracen a teď jsem nalezen. Byl jsem mrtvý a teď žiji. A on je ten, kdo mě z tohoto místa vyvedl. On je ten, kdo mě vyvedl. A šli jsme nahoru. Začali jsme stoupat nahoru. Byla tam úžasná centrum světla, ke kterému jsme se začali přibližovat. Cítil jsem se v tu chvíli velmi nehodný. To proto, jak jsem na zemi žil. Cítil jsem si, že jsem tak špatný. Cítil jsem se jako odpad a uvnitř jsem začal uvažovat. Začal jsem si myslet, on udělal asi nějakou chybu. Vůbec na tohle místo nepatřím. Proč já? Proč by se měl zrovna on zajímat o mě? Já jsem přece špatný. V tom okamžiku jsme se zastavili. Nebyli jsme ani v pekle, ani v nebi. Byli jsme asi někde uprostřed cesty a on řekl, když jsme se zastavili, Ježíš řekl, my neděláme žádné chyby.
ty na tohle místo patříš. Pak jsme spolu dál mluvili a on sebou přinesl nějaké anděly. Spolu jsme potom procházeli celým mojím životem od začátku až do konce. A co mě tím chtěli ukázat, bylo to, co se dělo mezi tím, když jsem ve svém životě dělal dobro anebo zlo. Když jsme tak procházeli celým mým životním příběhem, vše mi najednou připadalo tak velmi jasné a jednoduché. Když jsem byl příjemný a milující osobnost a staral jsem se o druhé lidi, tak to dělalo radost andělům a dělalo to radost Ježíši a dali mi vědět, že to dělalo radost i Bohu. Ale když jsem byl sobecký a chtěl jsem ostatní ovládat, tak to dělalo anděli nešťastné, dělalo to Ježíši nešťastný a dali mi vědět, že to dělalo nešťastného i Boha, Otce nebeského. Co mi chtěli ukázat, byl smysl mého života, což je milovat svého Boha a svého bližního jako sám sebe. To je to, proč jsem byl stvořen a proto jsem byl na tomto světě, abych tohle dělal a tomuhle, abych se učil. Ale neuspěl jsem. Potom mi řekli, že se musím vrátit zpět do tohoto světa. To mě ale naštvalo, protože jsem chtěl jít do nebe. Řekli mi totiž, jak nádherný život v nebi, že to je to nejzajímavější, nejhezčí a nejzábavnější místo vůbec. Každý by tam chtěl jít. Řekli mi, že ještě nejsem způsobilý k tomu, abych tam mohl vejít. Ani nebyl čas ještě, abych šel do nebe, ale byl čas, abych se vrátil na tento svět a snažil se žít takovým životem, jaký mě Bůh chce, abych žil. K tomu mě stvořil, abych právě takto žil. Řekl jsem Ježíši a andělům, že bez nich nemůžu na tomto světě žít. Řekl jsem jim, že mi praskne srdce. To mi zlomí srdce, jestli mě pošlou zpět na tento svět, protože oni budou tam nahoře a já budu tady dole. Řekli mi, co pak to nechápeš, my ti to ukazujeme a ještě to nedošlo, vždy jsme tam s tebou byli po celý ten čas, nikdy jsi tam dole nebyl sám. Odpověděl jsem, musíte mi ale jednou za čas dát poznat, že jste okolo mě. Řekli mi, že když se budu modlit a budu vyznávat svoje hříchy Bohu a když dám to, co mám, když dám Bohu to, co mám, a tím, co mám, měli na mysli, abych odevzdal všechny svoje starosti, moje naděje, moje sny Bohu, tak tehdy, když tohle udělám, tak tehdy nastane ten čas, kdy mi dají vědět, že tam jsou okolo mě a to, že poznám ve svém srdci, nikoliv, že je budu vidět, ale že ucítím tu boží lásku, kterou jsem cítil, když mě Ježíš držel poprvé v náručí. Řekl jsem jim, že pokud mi budou moci projevit tuhle lásku, tak potom teprve budu schopen žít na tomto světě. Řekli mi, že tak učiní a s těmito slovy mě poslali zpět na zem. Po této zkušenosti ke mně přiběhla sestra a řekla mi, že už našli toho doktora, který mi provede tu operaci. Byla to opravdu zázračná věc. Bylo to kolem 9:30 nebo tak. A oni mi řekli, že doktor vás bude operovat. Manželku museli vyhodit z toho pokoje. Já jsem to chtěl říct rychle manželce, všechno, co se mě stalo. Ale uviděl jsem ji, až když mě vezli po chodbě na operaci. Řekl jsem mi, všechno bude v pořádku. Což vypadalo jako zázrak, protože v jednu chvíli umírám a potom mi najednou říkám tohle. Podivná věc na těchto zážitcích je ta, že mi všechno velmi živě zůstalo dopodrobna v paměti. A zůstává to ve mně velmi intenzivně. Věřím tomu, že ten důvod, proč mi dal Bůh tuhle zkušenost, je ten, abych měl tu příležitost ji někomu vyprávět. Nevím ale, komu ji zrovna řeknu a nikdy to vlastně nevím, ale bylo mi to dáno, aby to někomu nějakým způsobem pomohlo. Ježíš mu řekl, já jsem ta cesta, pravda i život, nikdo nepřichází k Otci, než skrze mne. Janovo evangelium, 14. kapitola, 6. verš.
názory na peklo. Náhodný rozhovor s některými lidmi ukazuje na to, že spousta lidí nevěří v opravdové nebe a peklo. A ti, kteří v takové místo věří, mají zase rozdílné názory, jakým způsobem se někdo na takováto místa může dostat. Nevěřím, že existuje peklo, ale věřím, že existuje nebe. Musí být něco víc než jen tahle existence. Víte, jsme tady na krátkou dobu, takže musí být něco tam dál. Věřím tomu, že každý zaplatí za to, co dělá ve svém životě. Nevěřím tomu, co Bible nazývá ohnivé peklo, že to je doslovně. Peklo je ten největší strach ve tvém životě a také vše, co vy sami považujete za zlo. Za to budete platit po celou věčnost a nebe zase je ta oblast, kde můžete žít po zbytek vašeho života v pokoji tak dlouho, jak milujete Boha, žijete pro něho a řídíte se jeho slovem. Věřím, že určitě existuje nebe. Nebe určitě existuje. O pekle už si tak moc jistá nejsem, jak ho vysvětlit, ale nebe, ano, nebe určitě existuje. Nevěřím tomu, že musíte chodit do církve, jen musíte žít dobrý život. Peklo je jen pro pár lidí, opravdu zlých lidí, a asi pro ty, kteří úmyslně někoho zavraždí. Ano, úmyslná vražda je ta věc, za kterou skončíte v pekle. Nejsem si opravdu jistá, co vás dostane do nebe nebo do pekla. Opravdu nevím. Nemyslím si, že po smrti to musí být zrovna nebe nebo peklo. Nevím přesně, co to je, ale bude to něco, myslím si, nejsem si jistý, co to je, ale je to něco uprostřed, něco jako očistec, kam všichni musí jít a bude to buď pěkné, anebo naopak velmi dramatické. Věřím, že nebe je v myšlenkách lidí, nebe je to, co je dělá šťastnými a když najdou to, co hledají. A také to, v co oni věří, že je jejich Bůh, nebo to může být jakékoliv náboženství, ve které věří. A takovým způsobem nebe existuje. Moje dcera je naprostá ateistka, ale někde v její mysli věří tomu, co chce. Takže nějaké božství ani není třeba. Božství není potřeba. Já věřím takové více takové metafyzické víře, že nezáleží na tom, jak se cítíte tady na zemi. Tak, jak si představujete nebe, tak přesně takové to bude, když zemřete. Takže pokud věříte tomu, že je ve vás ten božský zdroj a jste většinou dobrým člověkem, tak budete po své smrti šťastní. Ale nevěřím tomu, že půjdete na místo nějakého ohně, pokud jste nežili svůj život tak, jak si představuje organizované náboženství. Mnoho lidí si snaží namluvit, že to poselství pekla a nebe, že to je o ničem, že to neexistuje. Potom tedy pojďme horovat a pít a buďme šťastní. Pokud neexistuje žádná zodpovědnost za to, co děláme, pak ani není hřích. A pokud není hřích, tak Kristus zemřel nadarmo. A pokud Kristus zemřel nadarmo, tak na co tedy potřebujeme Boha? Tohle je ta nová filozofie nového věku, New Age, že není peklo. Je to naděje spousta lidí. Lidé v to doufají, že peklo není. Na druhé straně, lidé chodí navštěvovat své milované v nemocnicích s tím novým poselstvím nového věku. A je to přesný opak toho, o čem zde mluvíme. Nazývá se to náboženství NDE, téměř smrtelných zkušeností. Říkají lidem, že byli v nebi a že viděli světlo, že se vrátili a pohleďme, žádná zodpovědnost za to, co jsem udělal, není. Není ani žádné peklo. Říkají lidem, že nebeské brány jsou otevřeny pro všechny ty, kteří zemřou. Řeknou jim, podívej se na mě, jsem přece ateista, takže se nemusíš obávat ze smrti. Řeknou lidem, že jejich rodina tady není právě teď, když umírají, ale že oni jsou teď tady. Potom pacienta požádají, aby je uchopil za ruku a mluví s ním o tom nádherném světle, které je čeká na konci tunelu, kde už nejsou starosti, žádná ztráta, jenom výhra. Vstoupíš tam podle nich, podle takový, jaký jsi. Není to nebe ani peklo ve skutečnosti, ale věčný život pro všechny. Věčnost pro všechny.
A tohle je druh nového věku víry, zvané také jako víra Omega. Tohle jsou teď ti noví poradci, kteří radí lidem před smrtí, namísto toho, aby tam šli lidé z církve, z církví, ze sboru, po skupinkách, říkají lidem, že ve skutečnosti není ani peklo, ani nebe. Umírání je ta nejvíce zanedbaná služba, protože všichni se umírajícího pacienta bojí, ale ten pacient chce vědět, jaká ho čeká smrt. Bolí to? Je život po smrti? Je nebe a peklo? Jak si můžu být jistý tím, že půjdu do nebe? A vy jim to můžete říct. Řekněte jim, že je to boží nezasloužený dar. Můžete jim říct, jak se tam dostat, ale musíme se bránit proti těmto lidem z víry Omega, kteří už pronikli do všech nemocnic a je to opravdu mrtvá víra. Pokud nepovstaneme my, pak ztratíme naše vlastní křesťanství. Pacient pak zemře bez jakékoliv víry. Rádi bychom vám představili jednoho stále praktiku doktora Donalda, který v tu dobu byl ateista a neměl s Bohem vůbec nic společného. Ale nastala určitá situace, která změnila jeho život a rádi bychom, abyste to společně s ním teď mohli prožít. Bylo to v únoru roku 1975. V té době jsem byl nekontrolovatelným alkoholikem. Používal jsem také drogy, i když jen takové lehké, ale alkohol byl mojí nejoblíbenější volbou. Měl jsem spoustu lidí, kteří pracovali v oblasti zábavy. Bylo jich spousta, jako například hvězda Ringo a spoustu jiných na západním pobřeží. Jeden z nich se mě zeptal, jestli bych rád nepřijel za nimi. Tak jsem řekl, že velmi rád půjdu, protože vím, že tam bude spousta zábavy a pití. Tak mezi tím, co oni dělali to zábavné představení, tak já jsem dělal tu svoji věc. Ale poté, co jsem byl asi tak 2 nebo 3 dny, jsem onemocněl. Tím mám na mysli, že jsem měl velmi ostrou bolest v břiše. Tak jsem letěl do města v Oklahomě a zavolal jsem svému příteli senátorovi a řekl jsem mu, že jsem nemocný a že potřebuji auto. Tak pro mě poslal auto a zavezli mě domů. Potom jsem šel do nemocnice. To bylo v tom únoru 1975. Tam zjistili, že moje chemické složky v těle jsou naprosto mimo rovnováhu, potasium a tak dále. Museli mi dát umělou výživu, aby mě spravili. V této chvíli mého života jsem byl ateistou, byl jsem zatvrzelým ateistou a šel jsem jen sám pro sebe. Zatvrzelí ateisté žijí sami pro sebe ve skutečnosti. Takže tady jsem v nemocnici rok 1975. Trvalo jim to 3 dny, mě zkoumali a potom mě operovali. Po operaci jsem se ocitl na jednotce intenzivní péče. Po té operaci probudil jsem se pod respirátorem, což je takové zařízení, které za vás dýchá. Nemohl jsem mluvit a ležel jsem tam v komatu a zaslechl jsem, jak si mezi sebou povídají o tom, jak moc jsem nemocný a že se živí, z té nemocnice již nedostanu. A v té době jsem nosil dlouhé vlasy a slyšel jsem, jak ten jeden říká druhému, ten má ale dlouhý vlasy. Na to ten druhý odpověděl, až se odsud dostane, tak už mu potom nikdy neporostou. A třetí hlas řekl, jo, ten se odsud živý nedostane, určitě zemře. Po 3 dnech jsem již mohl sám dýchat. Pamatuji si na svého doktora Donalda McDuncana. Řekl mi, pokud potřebuješ, Roné, dát něco do pořádku nebo něco podepsat, tak to rychle udělej, protože si nejsme jistí, kolik života ti ještě zbývá. Měl jsem vážnou diagnózu akutní pankreatitidu a s touto nemocí můžete žít, ale nikoli s takovým druhem akutní pankreatitidy, jaký jsem měl já. Doktor Duncan řekl mým 2 synům, že neočekávají toho, že se dožijí rána. Víte, já jsem tam ležel a hlásil jsem se k ateistům, což znamená, že nevěřím v Boha. Věřil jsem v moc vesmíru, protože jsem to viděl. Jako doktor jsem jednal se smrtí a se životem na denním pořádku.
Věřil jsem v něco, ale o Bohu se mnou prosím nemluvte. A už vůbec se mnou nemluvte o vzkříšení nebo narození z Pany. Proč? Protože já mám lékařský a vědecký doktorát. Hromada těchto lidí v Boha nevěří. I když v dnešní době se začíná věřit tomu, že ve vesmíru existuje určitý řád. Protože když jdeme stále dál a pokračujeme, tak vidíme ten řád ve vesmíru. Ale já jsem byl ateistou. A je velmi jednoduché být ateistou, když jste úspěšní. Můžete říct, že jste se propracovali až na velmi toho nejmocnějšího a úspěšného politika v této zemi. Co se týká politiky, můžete říct, kdo je to vlastně Bůh, ale člověk může říct, já Boha nepotřebuji, kdo vlastně Bůh je, ale řeknu vám, že je velmi těžké být ateistou, když ležíte na smrtelné posteli, protože začnete přemýšlet, co když přece jenom tito lidé mají pravdu. Vidíte, byl jeden člověk, který se jmenoval Ron Short, který stál mezi mnou a branami pekla. Jeden člověk, který mi svědčil o lásce Pána Ježíše po dobu 5 let, předtím, než jsem onemocněl. Jeden člověk. A spolu jsme diskutovali a měl jsem ho rád, protože on vždy udělal to, co řekl, že udělá. On byl ten jediný, kterého jsem znal, jenž prohlašoval o sobě, že je křesťan a žil to, co říkal. Takže jsem ho opravdu hluboce respektoval, i když jsem nevěřil tomu, co říkal. Ale když jsem teď ležel na své smrtelné posteli a věděl jsem, že zemřu, hádejte, na koho jsem myslel. Přemýšlel jsem, co když má Ron opravdu pravdu? Co když opravdu existuje nebe a peklo? Takže téměř okamžitě na mě nejvíce dolehla tato myšlenka. Co mám dělat, abych byl spasen? Jak mám být spasen? Co to je být spasen? Co je to vlastně spasení? Tak jsem je nechal poslat pro Rona Shorta, aby k mně přišel, protože jsem chtěl, aby udělal cokoliv, co má udělat, když jsem nevěděl, co přesně udělá. Jaký význam pro mě může mít nějaký člověk, který žil před 2000 lety a visel na kříži, ale věděl jsem, že Ron má něco, co já musím mít také. Poslal jsem tedy pro Rona, ale nebyl doma, byl někde v Alabámě, takže jsem pro něho poslal až tam. A ten večer byl ten nejdelší večer v celém mém životě. Předtím ani potom jsem nic takového nezažil. Zatímco jsem tam tak ležel v posteli, začal jsem pomalu ztrácet vědomí, začal jsem upadat do bezvědomí. A když jsem začal ztrácet vědomí, začal jsem padat dolů. Byla tam obrovská temnota. Bylo tam tak temno, velmi temno. Bylo to jako by tahle temnota pronikla až do vašeho nejhlubšího nitra. A mohu vám říct, že jsem svoje tělo opustil, protože si vzpomínám na to, když jsem se vrátil zpět do svého těla. Nevím, kde jsem to vlastně byl. Já jsem to nevím, kde jsem byl, když jsem byl mimo se svého těla. Někteří lidé mluví o světle, nebo o tom, že se vznášeli ve vzduchu, nebo že cítili teplo a lásku, že měli pocit tepla, ale já jsem nic z toho necítil. Místo toho jsem pocítil nevyslovitelný děs a hrůzu, nepopsatelnou hrůzu, teror. Protože jsem uvnitř sobě věděl, že pokud se propadnu až úplně dolů, pokud půjdu až úplně tam dolů, tak už se nikdy nevrátím. Ve své bytosti jsem to věděl, tak jsem bojoval doslova celou noc a oni mi později řekli, nejenom, že jsem ty matrace, na kterých ležel, povytáhl, ale vytáhl jsem je všechny ven na sebe. To protože jsem cítil, že musím bojovat, dokud Ron nepřijde. Cokoliv Ron měl udělat, musel jsem počkat, až přijde, musel jsem to vydržet až do rána. A znovu jsem začal upadat do velmi, velmi hluboké hrůzy a děsi a temnoty. A začal jsem cítit, jak mi chladne kůže. A to není takový chlad, jako když vejdete ven do zimy. Je to hrůzostrašný chlad a proniká vám až do morku kosti.
Pak teď cítíte, jak vám ten chlap stupá vzhůru od vašich nohou a tehdy jsem začal znovu opouštět svoje tělo. Pocítil jsem se v naprosté temnotě a pustině. A pamatuju si, když jsem se vrátil do svého těla, tak to udělal takový zvuk, jako když do něčeho udeříte. Cítil jsem přitom, jak sebou to moje fyzické tělo žuchlo. To zadumělo, když jsem se do něho vrátil. Věřte mi, opravdu věřte mi, tohle byla ta nejděsivější, nejhrůzostrašnější zkušenost, s jakou jsem se kdy v životě setkal. Bojoval jsem celou noc a potom ráno mezi 9:30 až 10:00 hodinou vešel dovnitř Ron. Když Ron přišel, tak se mě zeptal, co doktory říkají na to, jakou mám šanci na přežití. Odpověděl jsem, Ron, říkají mi, že nemám žádnou šanci. On řekl, teď je ten čas. Řekl jsem mu, máš pravdu. Když jsem ho možná proklel a plivl jsem na něho, ale teď byl ten čas, protože já jsem musel mít to, co měl on, ať už to bylo cokoliv, protože mi zbýval jen velmi krátký čas na zemi předtím, než bych se celý propadl dolů do té temnoty. V tu dobu mě Ron vedl jednoduše v modlitbě hříšníka. A já jsem nevěděl, co to je modlitba hříšníka, ale důvěřoval jsem. On předříkal tuhle modlitbu hříšníka a řekl mi, že Ježíš zemřel za moje hříchy a za hříchy celého světa. Tomu jsem dost dobře nerozuměl, ale viděl jsem a on mi ukázal v Božím slově, kde je to napsáno. Teď mě musíte pochopit, já jsem totiž člověk, který čte knihy, strávil jsem 25 až 26 let svého života studiem knih. Víte, všechny možné vědecké knihy, knihy o chemii například, mám akademický titul z chemie, až po různé doktoráty, až k praktikujícímu lékaři, takže on mi to řekl a já jsem mu věřil, protože to je napsáno v této knize. Byla to pro mě nová kniha, a jmenovala se Bible. Takže jsem nechal, aby mě Ron vedl v této modlitbě hříšníka a opakoval jsem to po Ronovi. A můžu vám říct jednu věc. Přišel na mě takový pokoj, jaký jsem nikdy nepoznal. Hledal jsem ten pokoj v láhvích s alkoholem, v injekčních stříkačkách, hledal jsem ten pokoj v drogách, hledal jsem ho v ženách, hledal jsem ho na všech možných místech, ale v mém životě nebyl žádný pokoj. Jakmile jsem ale přijal Ježíše Krista jako svého Pána Spasitele, tak jsem přestal mít strach. Stále jsem věřil tomu, že zemřu, protože jako doktor jsem věděl, v jakém stavu se nacházím. To jsem věděl. Jsem doktor a vím, že tenhle stav nemohu přežít. Ron mi ale ukázal v Božím slově místo, kde se říká, že tyhle znamení budou následovat ty, kteří uvěří, budou vkládat ruce na nemocné a ti se uzdraví. Dnes chodím po této planetě a nemusím brát žádné léky ani enzymy a můžu jíst, na co mám chuť. A Bůh v mém těle na každý den produkuje ten správný materiál, abych mohl fungovat i bez užívání léku. Víte, když vidíte, jak jsou slepé oči otevřené a chromy chodí a malomocní jsou očištěni a to vše na vlastní oči, víte, když tohle vidíte, tak tomu není třeba nějakého velkého vědce, aby přišel na to, že Bible má pravdu. Jak je možné, že peklo má několik různých vzhledů? Bible totiž neříká, že všude v pekle je oheň, i když z větší části tam oheň je. Bible mluví o různých částech pekla, jako například o naprostém oddělení od Boha v nejzazší temnotě. Další je, kde červ jich neumírá a oheň neuhasíná. Vidíte, ten anděl světla může v některých případech lidi podvádět. Jak se například píše v 2. Korinským 11.14, kde je psáno, že i sám Satan se může proměňovat v anděla světla a tak to může mnohé podvést. Což může být to světlo, které vidí ti lidé na konci tunelu. A zvlášť, když se jedná o člověka, který si nebe vůbec nezaslouží, takové případy se opravdu stávají. Naopak jsou případy, že lidé naprosto přesně věděli, že tam patří. Bez jakýchkoliv otázek
moc dobře věděli, že tam byli vhozeni. A Kristus sám o tom řekl v Matouši 25. kapitole, kde se říká, že pokud Satan vyhání Satana, a zde si představme peklo, jak by mohlo jeho království obstát? Jak by mohlo držet pohromadě? Ne, tohle není možné. Ale jako anděl světla může Satan podvést mnohé lidi. Ale ať už jsou tyhle různá místa v pekle jakákoliv, ať už je to nejzazší temnota nebo pekelný oheň, nikdo z těchto lidí se již na takové místo nechce vrátit. Tohle nás vede k případu doktora George Rodonaya. Je to příběh mladého, velmi inteligentního muže, který získal tituly jako PhD, MHD, ale předtím se dostal do problému s KGB v Rusku a nemohl se z Ruska dostat ven. Když jednou přecházel přes chodník, tak ho KGB přejela autem a právě tady začíná jeho příběh. A tady začíná jeho příběh. Pro mě jako pro psychiatra a patologa, Bůh nikdy neexistoval. Nevěřil jsem v Boha. Nikdy jsem ani nevěřil v Biblii. Nikdy jsem o Bohu nepřemýšlel, ani jsem nevěřil v nějaké božství, v Biblii jsem nevěřil. V roce 1976 jsem byl jako praktikující doktor v Georgii, kde jsem potkal jednu ženu z Texasu. A tahle žena se mi snažila pomoct tomu, abych se dostal ven z Ruska, protože jsem se o to pokoušel několikrát. A tehdy jsem se dostal do velkého problému s KGB. Bylo to ale kvůli mé práci. Jako vědec jsem totiž pracoval na nervové buňce zvané identitrofosfer, která v našem mozku funguje jako vysílač. A v kombinaci s oxytocinem jsem objevil některé nové věci. Právě tehdy jsem se dostal do těch problémů s KGB, protože oni nechtěli, abych opustil Rusko a nakonec se rozhodli, že mě zabijí. Bylo to právě tehdy, když jsem se dostal do nové dimenze v mém životě. Stál jsem na chodníku a čekal jsem na taxi, ve kterém jsem měl odjet do New Yorku. Když v tom auto, které jelo zezadu, mě srazilo. A letěl jsem asi 10 metrů vzduchem. Byl jsem přejetý, moji blízci a moji přátelé mě vzali do nemocnice, kde pracovali můj známý spolu s dalšími dvěma profesory, mými známými profesory. A tam mě prohlásili za mrtvého a zavřeli mě do chladicího boxu. To bylo v pátek a po třech dnech, což bylo v pondělí ráno, mě vytáhli ven, aby udělali pitvu. Během těchto tří dnů jsem byl venku z mého těla a viděl jsem všechno, co se mi kdy přihodilo a všechno, co se děje kolem. Viděl jsem tam svoje tělo, viděl jsem svůj porod, viděl jsem svoje rodiče, manželku, mé děti, moje přátele a dokonce jsem mohl vidět i o čem přemýšleli, a bylo to, jak se jejich myšlenky pohybují od jedné ke druhé. Byla to opravdu neuvěřitelná zkušenost. Nacházel jsem se tehdy na místě, kde byla neuvěřitelná tma, která na mě jakoby dotírala. Co tím chci říct je, že tahle temnota nejenže byla okolo mne, ale i ve mně. A já byl uprostřed toho a nemohl jsem pochopit, jak nebo proč tahle temnota existuje a kde to vlastně jsem. Chápal jsem jen to, že nemám svoje tělo, protože jsem ho necítil. Necítil jsem ho, ale potom jsem přemýšlel o světle a najednou jsem k tomuto světlu v takové chodbě začal i přicházet. A tohle světlo ale bylo velmi silné, řekl bych, že ohnivé. Ale nedá se to k ničemu přirovnat. Žádné slovo to nedokáže popsat. A tohle světlo, i když tak velmi silné a ohnivé, procházelo mým tělem, ale já jsem žádné tělo neměl. A to byla právě ta nejzajímavější věc na celé té věci. Toho světla jsem se zalekl. Přemýšlel jsem, kde je ta cesta zpět do tmy, abych se před tím světlem mohl schovat. Co je to vlastně světlo přesně? Nevím. Ale určitě to můžete nazvat světlem božím nebo také světlem života.
ale světlo je světlo a tma je tma. A jako vědec a psychiatr byla tohle jediná věc, kterou jsem věděl. Co jsem věděl, bylo to, že jsem byl ve světle. To víte, Sovětský svaz, nechodili jsme do žádné církve, i když byli lidé, kteří tam chodili, ale pro mě to byli lidé, kteří nějakým způsobem byli omezení, jakože nevěděli nic lepšího. Mysleli jsme si, že tito lidé jednoduše nevědí, že Bůh neexistuje. Ale tahle zkušenost 3 dnů v márnici a chladicím boxu naprosto změnila můj život. Když přišel den mojí pitvy, začali nejdřív řezat, začali s mým hrudníkem. Ale při tom prvním pokusu o nařiznutí jsem otevřel oči. Když jsem ty oči otevřel, tak se mě velmi lekly, abych to řekl jednodušeji, byli najednou takhle malinci. Viděli, že reagují na světlo, takže musím být živý. Dali mě tedy zpět do nemocnice a začali s resuscitací. Protože moje plíce několikrát skolabovaly, takže jsem musel zůstat pod dýchacími přístroji 90 dní. Není to tedy tak, že by se to stalo rychle, ale ten život se do mě vrátil. A zjistili, že ten život tam byl během pitvy, ale že nefungovaly moje orgány. Trvalo to 9 měsíců, než jsem se z toho naprosto uzdravil. Tedy nebylo to hned, ale doktoři museli zregenerovat všechny moje orgány. A poté, co jsem se vrátil zpět k životu, když jsem se vrátil do normálního života, tak jsem zažil spoustu špatných zkušeností, spoustu odmítnutí, spousta lidí mě začala odmítat. Musel jsem hodně bojovat s názory druhých, ale nikdo mě už ale o ničem jiném nemohl přesvědčit. Teď už jsem poznal svůj cíl a moji cestu a tak jsem se znovu rozhodl opustit svoji zem. A znovu ta žena z Texasu mi pomohla odstěhovat se do USA. A v tom Texasu, tam jsme přišli do toho Texasu v USA a nakonec jsme tam také zůstali, tam žijeme. Někdy věci nechápeme, ale já se nesnažím všechno vysvětlovat, protože vím a věřím, že Bůh zná věci lépe a věřím, že nepotřebuji být nějak vysvětlován. A proč mi tohle bylo ukázáno a proč jsem to zrovna já, kdo byl k tomu vyvolen? Nekladu si takové otázky a je mi to určitě upřímně jedno. Hluboce věřím v Boha lásky a Bůh je láska. Věřím, že Bůh všechno stvořil k vyššímu záměru a pro tu nádhernou, úžasnou budoucnost, pokud do toho vkročíme vírou. Tohle byl velmi mimořádný a neobvyklý případ. Teď vám chceme ukázat jeden praktický experiment. Řekli jsme vám na začátku, že vám ukážeme, jak někomu znovu nastartovat jeho srdce a dech. Tohle uděláte s prázdnýma rukama, takže dejme tomu, že tento stůl je jako zem. Nejdřív se přesvědčíte, jestli je v pořádku. Halo, paní, omdlela jste? Pokud je jen přiotrávena, tak s vámi buď to začne mluvit, a nebo dá souhlas kývnutím hlavy. Poté se snažte pocítit, nebo se podívejte, jestli dýchá. Sledujte, jestli se jí pohybuje hrudník a jestli jí nosem prochází výměna kyslíku. Pokud nedýchá, tak zapomeňte na srdce a rychle musíte obnovit průchod kyslíku. Nazvedněte jí bradu rukama směrem ke stropu a jednou rukou jí prsty ucpěte v obě nosní dírky, zatímco druhou rukou jí držíte bradu směrem ke stropu. Tímto narovnáte tu vzduchovou trubici a váš dech potom požene kyslík přímo do jejich plic. Potom do ní rychle 2x vdechněte. Sledujte, jestli se jí přitom nadzvedává hrudník. Pokud ano, pak je to dobrý signál, že vzduch má volný průchod. Pokud nic, tak do ní znovu 2x vdechněte. Poté zjistěte, jestli tluče srdce. To ale nepoznáte tak, že ji budete naslouchat u srdce, ale musíte ji nahmatat puls natepně s tlačením dvěma prsty, takový bouchání hned vedle ohrysku. Pokud tento tep nemůžete nahmatat, pokud tento puls, pak do ní znovu rychle 2x po sobě vdechněte a odměřte ji od spodní kosti hrudního koše asi 5 cm. 2 prsty. Obě dlaně pak přiložte nad sebe směrem k ní a proplete si prsty. Po několikrát proveďte stlačení hrudního koše. Tohle je opravdu kritický moment v lidském životě. Pokud můžeme chytit lidi ještě předtím, než zemřou, nebo padnou mrtví k zemi, jako ty a já, kteří jsme naživu a máme
máme stále na vybranou a dát jim tu šanci, aby mohli přijmout Pána Ježíše Krista jako svého osobního spasitele, tak nikdy neprohrají a to s nimi zůstane na věky. A když takhle zemřou, tak si nemusíme dávat otázky, kam asi tak šli. Ano, například takový kazatel jde do nebe, ale co ti obyčejní lidé na ulici? Kam jdou oni? Je to chyba jen kazatelů? A nebo to může být i tvoje a moje chyba? Protože jsme je nevyzvali tím evangeliem, což je dar, který se zdarma přijímá tím, kdo jen chce. Teď bych rád něco řekl o těchto případech. Všechny tyhle zkušenosti lidí, kteří byli v pekle, mají do sebe něco společného. Byli překvapeni z toho, že takové místo vůbec existuje. Najdete to vy, nebo i já jako překvapení, a nebo se připravíme. Peklo není nic nového. Jen to bylo objeveno některými lidmi, kteří zemřeli a vrátili se zpět. A oni vám o tom chtějí teď něco říct. Tehdy jsem zakoušel, co to opravdu je láska. Co je to vlastně víra? A co to je naděje? A všechny tyhle tři jako moudrost Boží. Ta modlitba víry, ta modlitba spasení, to není jen nějaká malá modlitbička. Je to ta jediná cesta k Otci. Jiná cesta už není. A všichni ti lidé z hnutí New Age, kteří věří tomu, že všichni lidé jdou do nebe, že můžete uctívat mouchu a objímat stromy, můžete uctívat křišťálový kámen, nebo uctívat křišťály, křišťálové kameny, mám pro ně novinku. Nejdou tam. Oni nejdou do žádného nebe. Jedině, že by přijali Ježíše Krista jako svého Pána a spasitele, protože slovo říká jasně, jediná cesta k Otci je skrze jeho Syna. Nechoďte, prosím, do pekla. Prosím vás, já vás o to velmi prosím, nechoďte do pekla. Tohle místo není připraveno pro vás. Pokud jsi spasen, pak je to jen díky tomu, že jsi přijal Ježíše. Nic neodkládej na zítřek, protože můžeš zemřít právě v tento okamžik. Je to to nejlepší, je to ta nejlepší volba v mém životě. Můžete cítit přítomnost Ježíše s vámi na každém místě, jako dneska, v jakoukoliv dobu. Není to Boží vůle, aby lidé zahynuli. Já jsem ale tohle nevěděl. Neznal jsem Boží lásku. Vše, co jsem znal, byla nenávist, násilí a zneužívání. Ale je jeden, který má opravdovou starost a jeho jméno je Ježíš. A kdo je ten Syn? On je tím slovem, které se stalo tělem, které přišlo a přebývalo mezi lidmi. To slovo je ta cesta k Otci. Udělejte rozhodnutí, nikoliv někdy později nebo až zítra. Rozhodněte se právě teď, jestli odevzdáte svoje srdce Ježíši nebo nikoliv. Pokud chcete žít tím životem po smrti, pak radši přijměte Ježíše. Hle, stojím u dveří a kluču. Kdokoliv by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, vejdu k němu a budu s ním večeřet a on se mnou. Zjevení Janovo 3:20. Přátelé, slyšeli jste tu evidenci, slyšeli jste ten důkaz, jste tomu tak blízko, jak jen kdy můžete být. Je život po smrti? Je zkušenost těchto lidí pekla a nebe, které jejich životy obrátila vzhůru nohama? Učinili jste již to rozhodnutí ve vašem vlastním životě? Jste si jistí tím, že pokud byste dnes večer zemřeli, tak zítra budete s Bohem v nebi? Pokud ne, pak nám zavolejte na telefonní číslo, které právě vidíte na vaší obrazovce, kde na vás čekají naši poradci, kteří se s vámi budou modlit. A pamatujte na ty slova ze Zjevení 3:20, kde Ježíš tluče na dveře vašeho srdce a říká, pokud mi otevřete dveře vašeho srdce, pak já přijdu dovnitř. Není tam napsáno, mohu vejít, on tam jistě vejde a bude mít s vámi společenství. Vnitřní společenství. To znamená, že nejdřív k němu musíte přijít tak špinavý, jak jste. A on vás skrze tohle společenství obnoví a vyčistí vás. A jako výměnu vám dá nový život s Ježíšem Kristem. Děkuji vám, přátelé, za to, že jste dnes večer přišli. Přeji vám dobrou noc. Zde je ta modlitba, kterou se modlí s lidmi po telefonu. Pokud jste se rozhodli, že svůj život odevzdáte do rukou Pánu Ježíši Kristu, tak se prosím, teďkom se mnou modlete nahlas, tam u toho videa, kde jste. Pane Ježíši Kriste,
Věřím, že jsi syn Boží a že tě Bůh třetího dne vzkřísil z mrtvých. Pane Ježíši, řekni toto nahlas, odpusť mi prosím moje hříchy, omyj mne svoji drahocenou krví. Chci po zbytek svého života žít pro tebe a s tebou. Chci tvé volání akceptovat a následovat tě a činit vše v souladu s tvojí vůlí. Děkuji ti, že mě máš rád a všechny mé hříchy mě odpouštíš. Amen.